Ahojky krásky, vítáme vás u dnešního videa a dnešní video rozbalujeme brand new z boxe Září, takže jsem zvědavý, co tam bude a tentokrát už na lepším místě než minule, už máme lepší pozadí, máme stativ. Už jsem začetla kravinu. Lupenky, recepty. Ne, tak jsou nějaký receptíčky, či co? Tady je nějaké junior, hele, speciál, nějaké časopis. Co to je? Časopis dětskej, nějaký má. Special hry. Nějaký, pro děti prostě. Tak, a já vím, co si vezmu, že už vidím. Je to od Semixu, miluju Semix. A je to lněný semínko mletý. A je to třeba dobrý do buď samotný, nebo přidávat do mysli, kaší, ovocných salátů, jogurtu či těst. Takže to nějak využiju si třeba do kaší. To asi semínko papat nebude. No asi ne, nevím, jestli to je můj zdravý doušek, ale já zkusím tohle. Tohle určitě papat budu. Papat jíst, to budu určitě žvejkat, protože to je něco nový. Mentos! Mentos pure fresh. Pure. Ha, vedlo se. Ah, krásně vonilo. Na půl to cítím, mám rýmu. Já nechci teďka žvejku. Tak já ochutnám, protože se vždycky... Tak si unech jako poslední, ne? Teď pak tady budeme jíst ještě. Je. Yeah. Výborný, to jsou ty žvejky, které když je rozkouzneme, tak máte takovou tu, jakoby tu příchuť, takovou tu... Huba buba, nebo, ne, počkej. Ne, já myslím, jako... Tutti frutti. Je, že jakoby z náplní, že to není jakoby jo, klasická žvejka, ale že to je... Ještě z náplní, jo. Tebe vníš ta náplň, ta tutti frutti, nebo tady to, že to je, že to je to lepší. Jo, trošku to cítím. A já si beru další věc, a je to další věc od Semixu. A je to proteinový koktejl s vysokým obsahem bílkovin, bohužel banánový, já nevím, další příchuť banánu, ale to zkusím. Vyzkouším to a já, tady to může být dobrý. Já... Jinou příchuť bych chtěla, jaký má ještě příchutě? Jahoda, no, to je lepší než toto. Tak a já teda budu pokračovat dál. Vezmu tady náš osvědčený Jupík, Jupík hřejivý dotýk, je to zase ten... Teplý nápoj, myslím si, že to bude dobrý, s pomerančem, s kořicí, hřebíček. Podzimní úplně. Podzim úplně ideál. Jo, tak to vyzkoušíme. To bude dobrý. Tohle mě zase upoutalo. A je tady nějaký puding od doktora? Od doktora! Doktora Edgara. A je to úplně s takovou divnou příchutí. Jako fakt novinka. A je to hruška a levandule. S mletými levandulovými květy. Tak to si nedokážu představit, jak to může chutnat. A určitě to bude výborný, protože je ta vanilka o sobě. Miluju vanilku. Tam není vanilka, tam je levandule. A hruška, aha. Já jsem se spletl, já jsem viděl žlutý, tak automaticky to mám jako vanilku. Takže hruška. Já, tak to jsem fakt jako zvědavá, jak to bude vůvaněný. Jo, určitě vyzkoušíme, se novinka fakt. A další novinka, co tady je, tak je tady od doktora Edgara. Pána Kota, čokoládová specialita. To myslím, že to bude vynikající. Na obrázku to vypadá skvěle. A myslím si, že chuť na to taky bude výborně. Jako myslím, že už jednou jsme tu Pána Kotu... Měli, byla dobrá, byla moc dobrá. Byla výborná, tohle si myslím, že bude ještě lepší. A to je jenom se to přidá smetana, nebo jak? Mléce, smetanu přivedeme do varu. Takže to by nemuselo být těžké. No, tak jo, vyzkoušíme. Tam tady věc, na kterou jsem měla docela poslední dobou chuť. A nekoupila jsem si kam. Je to dost nezdravé. Ale je to májka. A je to nějaká nová májka pro děti. Pro zlatíčka. Snížený obsah soli bez éček. Dárek ozdoba do bot. The fuck? Jaký hovínko. Ne? Tak to vypadá jaký hovínko, ale je to nějaký chlapeček. Je to pěkný obrázek. Jo, to je to si dám do svých děravých.
Kroksek. Takhle to asi má vypadat, kámo, domička. A tady je další, spousta dalších, co tam. Pro děti dobrý, takže všechny děti teďka budou mít v bodě nějaký paníláky na skateboardu. Jo, tak to si dáme, Majku, tam docela chutná, v paštiku. Či co to je? Já si vezmu tady to, na co už koukám tady hodně dlouho. Musím to jenom očistit, tady nám musím být pořádek. Takže mám tu magnézia red s brusinkou. S vitamínem B, obsah přírodní hořčí. Tady je výborný, tady ty pití mám rád, protože jsou sladké. To je dobrá. A chci to ochutnat magnézky, mi obyčejný nechutné, ale třeba ty s tou příchutí, co je chutné. Tak co? Ještě je pěkně chladná, jak jsme měli v předsíní. Tak výborná. Jo, ta je dobrá. Něco málo z ní i cítím. No a máme tady poslední věc. A to je něco od Lotusek. A jsou to dinosaurus cereální nějaký sušenky. Vypadá to takhle. Tak na to jsem teda zjedla. Jako poslední dobou jsme přešli, že aj normální klasický lotusky jsou jakože dobrý. Tak to víme vždycky, ne? Že lotusky jsou dobrý, to je jasně známá věc. Je to spojená? Jak to toho spojení? Tak si ho vám. Vypadá tiž. Krtě. Nějakýho. Tak ty jsou. Cítím to tak jako napůl, proč blbá rýmo? No, jsou to takový ty suchý sušenky, no. Mám rád určitě sušenky s příchutí. Ne, mňamka. A taky se dají, no. Výborný. Kozol tu se tam úplně necítím nic, asi to nemá mít nic. No ta značka asi. Aha, tady osvobodili dinosaury zde, tak jsme je osvobodili jinde, protože to tam bylo na trhlí. No. Moc dobrý. Já myslím, že tenhle boxík je úplně asi jako jeden z nejlepších, co jsme kdy měli. Protože tam jsou fakt jako vyloženě novinky, které jsme ještě neměli. No, to je to jako, není úplně novinka, jo, ale dobře. A ty mentorské jako to úplně skvělý. Každý máme jakoby vlastně svoje, když to tak vezmu. Jak jsem mluvil o té chuti, tak vlastně tady je to takhle názorně, no, co jsem tím chtěl říct. Tohle. Jako fakt superový věci, už se těším, až všechno vyzkouším, prostě je fakt jako výborný. Že jako chválím brandu, že tento krásný boxing fakt jako poved, já jsem z něj nadšená. Takže super. Já doufám, že se vám video líbilo. Pořád pokračujeme prostě v naší tradici, točíme brandus. A dokud bude, tak bude, no. Takže aspoň, ono to právě nikdo moc netočí, že už je taky profláklý. Ale my už to máme prostě taky jako zadytý, že to je naše tradice, takže prostě točíme dál. Takže my se s vámi těšíme zase u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj. Čau.